Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, od mikrofonu vás zdraví Vítek, vítáme vás u našich pravidelných programů. Existuje u nás vůbec právo a spravedlnost? Za 5 housek rok a půl vězení, zatímco za znásilnění školačky původně 2 roky pro Afričana. Kdo může chrlit brutální hate speech třeba na prezidenta Miloše Zemana a nic se mu nestane, zatímco lehce se otřít o uprchlíka vám může vynést vězení nebo peněžitou pokutu? Může právo a zákon fungovat rigidně a technokraticky bez morálního a etického rozměru? Nejenom o tom si budu povídat s doktorkou Evou Dundáčkovou, která v současnosti kandiduje do krajského zastupitelstva na 3. místě středočeské kandidátky za hnutí Trikolóra. Eva Dundáčková se narodila v Plzni, je českou advokátkou a političkou. V roce 1986 vystudovala právnickou fakultu Univerzity Karlovy. Do roku 1998 pracovala jako právnička se zaměřením na obchodní, pracovní a správní právo. Pohybovala se v oblasti vězeňství, tedy na té správné, svobodné straně mříží, a péče o ohroženou mládež. Mezi lety 1998 až 2010 byla poslankyní za Občanskou demokratickou stranu, tedy ODS. A já už jí tady u nás na Svobodném vysílači vítám. Dobrý večer, paní doktorko. Dobrý večer. Vy nejste v politice žádným nováčkem, působila jste 12 let v poslanecké sněmovně. Myslíte, že v současné kandidatuře to představuje pro vás spíše výhodu, že znáte všechny ty finesy, jak to v politice chodí, co za podrazy můžete očekávat od vaší politické konkurence, anebo spíš nevýhodu, protože lidé si řeknou, aha, Trikolora oprašuje a resuscituje znovu stejné politiky, stejné kádry, nemají nové lidi. Jaké z těch lidí se podle vás převažuje? To já samozřejmě nevím, to není na mě, abych hodnotila, jak když jsem vstupovala znovu do politiky, teď mám na mysli, když jsem tedy na tu výzvu k tomu jich pomohla Trikoloře nějak reagovala a rozhodovala si to sama pro sebe, tak jsem si kladla pochopitelně stejné otázky. Já myslím, že zkušenost v jakémkoliv řemesle, a politika není nic jiného než řemeslo, se vždycky hodí, že je správná a že politiku jako správu věcí veřejných také po určitou dobu musíte učit. Možná dnes už jsou mladí kandidáti a mladí lidé, kteří vycházejí z vysokých škol, kde mají nějakou průpravu politologickou, sociologickou a jinou. Já jsem nastupovala do politiky v 90. letech, jako by z nadšení, s horoucím srdcem, doslova a do písmene. Tak už to nadšení nemáte, nebo se znovu obnovilo? Obnovilo se, já se dostanu k tomu asi, že možná ta motivace je podobná. Tenkrát jsem chtěla pomoci v pokračování transformace české společnosti, někdy v roce 96 a 7 byl takový ten přelom, kdy to byl sarajevský atentát, kdy, přesně tak, kdy to, ano. To bylo ještě před sarajevským atentátem, ano. V prvních volbách, které tedy Václav Klaus jakoby nevyhrál, sestavoval nějakou menšinovou vládu a zdálo se, že by se ještě mohlo stát, že alespoň mně se tak zdálo, že by se mohlo stát, že se vrátí staré časy. A to jsem si opravdu nepřála. Opravdu jsem chtěla, aby moje děti vyrůstaly ve svobodné společnosti a to byla ta nejsilnější motivace. A pak samozřejmě přišlo Sarajevo a důvěra ve Václava Klause a v ten směr, který on prosazoval, a víra v to, že on je podložená tedy samozřejmě nějakým studiem a skutečnosti, že on je tou osobou, která nás dokáže provést nesnadným obdobím a provedl nás, anebo ta transformace české společnosti selhala, co myslíte? Transformace české společnosti určitě neselhala. Pokud se mě tedy ptáte na to, jestli to, za co jsme zvonili těmi klíči a byli na náměstí a za co jsme bojovali a demonstrovali, tak to určitě neselhalo. Jenom různí lidé si představovali pod tou svobodou zcela různé věci a všichni nějak naivně předpokládali, že všichni půjdeme jedním proudem, ale jsme názoru různých a i ta ideová zaměření různých lidí jsou samozřejmě různá, takže logicky z toho vznikají nějaké střety. A pokud někdo říká, že tohle jsme opravdu nechtěli a cítí zklamání, tak já to vnímám jako osobní frustraci z nějakých nenaplněných ambicí. Když vy jako advokátka to hodnotíte, jsou to
ideové střety, jsou to politické střety, jsou to střety skupin, protože politiku můžeme vnímat přes optiku několika skupin, které si snaží urvat maximum peněz z toho veřejného rozpočtu, co se týče silových rezortů a tak dále, hlavně finance. Co to je vlastně dnes? To byla velmi dlouhá otázka. Pokud se mě ptáte na lidi, kteří dneska říkají, že jsou tedy nespokojeni a že jsou frustrováni z polistopadového vývoje, tak já si to vždycky stahuju především jako k jejich osobní frustraci. Je to podle mě jakoby pocit osobního nenaplnění a ten se potom přenáší jakoby do, řekněme, skupinových ambicí, frustrací a tak dále. Tak pochopitelně, že jako jsou skupiny lidí, kteří dlouhodobě nezískávají ve volbách podporu občanů a i to možná vede k nějaké frustraci. Jinak já jsem velký zastáncem systému politických stran, které by měly tedy jako svádět nějaké ideové souboje a z toho by mělo vzejít parlament a parlament by měl být tím těžištěm, kde se tvoří zákony a vycházet samozřejmě z nějaké nálady, která v té společnosti je. A to se u nás momentálně neděje, takže já nevím, jestli úplně odpovídám přesně na tu otázku, kterou jste mě položil, ale samozřejmě, že ten ideový střet musí pokračovat, měl by být znovu nastolen do veřejného prostoru. A ty volby by se měly vrátit k tomu, že se tedy jedná o to zatracované soupeření mezi pravým a levým viděním světa, protože to samozřejmě stále existuje. A to existuje i na té místní úrovni a často mi ty politici, kteří jsou na komunální úrovni, tak říkají, u nás na obci vůbec nejde na to, jestli jsme vpravo nebo vlevo a tady prostě jde o toho dobrého člověka. Tak o dobrého člověka jde vždycky a především, samozřejmě. Každou práci můžeme dělat dobře nebo špatně, jedno jestli děláme politiku, advokaci, novinařinu nebo něco jiného. Ale samozřejmě v okamžiku, kdy jsme politik a rozhodujeme se, provádíme tu správu věcí veřejných, tak pak na to můžeme pohlížet tím pravým nebo levým pohledem, můžeme tu společnost zadlužovat anebo naopak se snažit někde šetřit. A podobným pohledem pohlížíme i na jakékoliv rozhodování v obecním zastupitelstvu. Je jenom otázka nebo odvaha, nebo otázka odvahy si to připustit a nahlížet na to tímto pohledem. Vy jste váš poslanecký mandát obhájila dvakrát za sebou, jak v roce 2002, tak i v roce 2006. Myslíte, že by tohle mělo být hlavním, řekněme, hodnotícím parametrem úspěšnosti politika, který potvrzuje, že lidé jsou s tím politikem spokojení? Ve vašem případě to byl Středočeský kraj, ve kterém jste preferenční hlasy získávala, že se pohodlně neschovají za štítem, za tělesem jakési odosobněné strany, ale že jdou z kůží na trh opravdu jako osobnost. Já si velmi vážím samozřejmě té podpory a preferenčních hlasů, které jsem měla. Zároveň to pro mě bylo velmi zavazující a stále věřím tomu, že lidé důvěřují v určitou opravdovost, v to, že se osobně potkají s tím člověkem a vidí za ním nějakou práci, dokážou poměřit i osobním setkáním, zda tedy je opravdový a nebo je to jenom nějaké naučené kliše a bonmoty a další věci. Ono to trošku souvisí i s tím, že já nepoužívám sociální média, nemám Facebook a další a pokud tak se snažím s lidmi komunikovat osobně. A s tím jsem vyrazila i do současné volební krajské kampaně. A samozřejmě jakoby vážím si i kolegů, kteří na to jdou opačně a naopak preferují. A nemáte handicap třeba v rámci té neúčasti na sociální kampani, přece jenom na sociálních sítích? Nepociťujete to třeba v poměru k ostatním kandidátům? To se teprve pozná. Já nevím, co by bylo v tuto chvíli tím hodnotícím měřítkem. Že? Konečným měřítkem bude počet hlasů, který získáme v jednotlivých oblastech, získají jednotliví kandidáti. A já jsem se včera potkala s kandidátem z hnutí STAN na nějakém shromáždění a ten jako poprvé v životě se setkal s tím, že objíždí ty obce a byl radostně nad tím, jak na něj občané reagují. Tak já musím říct, že tuto zkušenost my jsme měli už v tom roce 1998, kdy jsme s Vlastimilem Tlustým ve středních Čechách opravdu objížděli každou vísku a pak byl s tím modelem úspěšný Miloš Zeman, který objížděl v tom Zemáku. Že? Dneska se říká, že vlastně on byl první, ale není to pravda. Byli jsme prvními jako Středočeši, kteří jsme už to tenkrát v tom roce 1998 zkusili. Mimochodem, když jsme sestavovali kandidátku někdy na jaře roku 1998, tak měla ODS 8% preferencí a konečný výsledek byl přes 25%, takže je vidět, že to tenkrát zafungovalo a dnes se k tomu samozřejmě přidala sociální média a naštěstí máme ve svých řadách jako Trikolora kandidáty, kteří jsou velmi zdatní v tomto oboru, takže já
Věřím, že. To jste si dobře udělali. Nemusíte si najímat externí firmy, můžete sáhnout do svých řad v podstatě bezplatně. Ano, to je to pro vás rádi udělali, protože jsou samozřejmě členy Trikolory. Ale co se týče těch preferencí ještě, víme, jakým způsobem se někteří politici drží zuby nechty svého mandátu ve sněmovně nebo v senátu, někteří až 25, 30 let. A neříkejte mně, že jsou tak nesmírně populární mezi lidem obecným. Čím to podle vás je, jak se jim daří tak dlouho proplouvat v tom poslaneckém rybníce jako ty šedé zákulisní myši? Máme třeba, můžeme sáhnout třeba do ODSky, paní Miroslava Němcová, pan Marek Benda a další a další, Miroslav Kalousek, TOP 09. Pořád tam jsou. Jsou opravdu tak populární, myslíte? Bez pochyby si získali důvěru určitého okruhu voličů. Pan kolega Benda je velmi pracovitý poslanec, dlužno říct. Já jako nerada slyším, když se na něj... A mimochodem, jako tuto námitku, kterou teď znášíte, tak ta byla znášena už před těmi 25 lety, když jsem já kandidovala, už je to možná takhle dlouho, rok 1998 skoro, že 22 let, tak říkali, Marek Benda, ten přece v životě nic nezažil a ten je v té poslanecké sněmovně od revoluce. No dobře, ale tak Marek Benda zase pocházel z nějakého prostředí, které ho utvářelo a ve svém, v tom daném okamžiku měl daleko větší možná vlohy a zkušenosti z občanské angažovanosti a z politického uvažování, než měl kdokoliv z nás. Takže já bych nerada šla proti bývalým kolegům. Myslím si, že všechno přináší své pro a proti. V parlamentu se obvykle obměňuje 1/3 poslanců a to myslím je celku zdravé, protože obměnit úplně všechny by znamenalo, že by se to všichni museli učit. Já jsem to už na začátku říkala, politika je řemeslo jako každé jiné. A ať jste jakkoliv vzdělán a poslanci zdaleka ne všichni jsou, mají několik doktorátů, to jsou prostě lidé, kteří reprezentují svou voličskou základnu. A je to tak správné, na tom je demokracie založena. Tak se musí to řemeslo nějakou dobu učit. Dříve se řemeslo učilo minimálně 7 let, že jo, pokud vím obecně, takže taky na to třeba nahlížet a je třeba si vážit toho nebo považovat toho, že někteří mají tu sílu se v tom prostoru pohybovat delší dobu. Já jsem to déle než 3 volební období nevydržela a když to někomu bude připadat legrační, určitě si budu říkat posluchači, je, tak teď ty poslanci tam nic moc nedělají, mají za to hezké platy. Tak se znovu vracím k tomu, že každé řemeslo můžete dělat dobře nebo špatně, děláte-li ho to dobře, znamená to číst velké množství předpisů, připravovat se na každé jednání, pracovat ve výborech, které potom podávají pozměňovací návrhy a tak dále. Takže zejména pro ženu, která má vedle toho ještě řadu svých rodinných povinností, je to opravdu veliká zátěž. Co se týče těch výborů, k tomu bych se možná teď vypravil, protože vy jste byla místopředsedkyní ústavně právního výboru a také předsedkyní mandátového a imunitního výboru. Bylo velmi těžké pro vás vyvažovat tehdy někdy velmi protichůdné tlaky, které se na půdě zmíněných výborů setkávaly, střetávaly, nebo bylo třeba i na vás vyvíjený nějaký nátlak, abyste rozhodla ve prospěch či neprospěch kohosi. Vy jste samozřejmě tomu nátlaku určitě nepodlehla, to jasné, ale byl na vás nějaký takový nátlak vyvíjený? Třeba vzpomenete si na nějakou událost, teď už je to přece jenom mnoho let, je to promlčené, tak můžete zaspomínat. Samozřejmě na každého poslance jsou kladeny nebo určitá zájmová seskupení a to můžeme v té oblasti právní za takové zájmové seskupení považovat i třeba advokáty, notáře, soudní exekutory a představitele dalších jakoby, těchto profesí. A neposlední řadě samozřejmě i soudce, tak ale to jsou věci, které v hospodářské oblasti se kolegové setkávají s jinou lobby, ale musíme odlišit tu lobby, která je zcela správná, respektovaná a poukazuje na to, co se domní vnívají, že by poslanci třeba nevědí, nemůžou dohlédnout všude a vědět by měli pro své rozhodování a pak ti, kteří se snaží to dělat nějakými nekalými prostředky a s těmi já teda se přiznám, zkušenost nemám. A já jsem se trošku obávala, že se mě... kolem vás nekroužili, jo. Kmotři s obálkou, že vám také podávali ruku a ne, tajně kmotři tady obálku jako jo. Kolem ne opravdu nekroužili. Ne. To určitě ne. Ne. Já jsem se obávala toho, že se mě budete ptát na to, co se dělo před těmi opravdu jako 22 lety. Ale docela ráda jsem se vrátila do času, o jejichž atmosféru se možná podělím s posluchači, protože to považuji za správné. Já jsem vstoupila do politiky, do té vrcholné politiky v roce 1998. A jestli si vzpomínáte, následně byla uzavřena mezi ODS a sociální demokracií ta zcela zatracovaná opoziční smlouva. A dodnes někteří přátelé mi říkají, jo, to je úplně prostě jako začátek všeho zla, byla opoziční smlouva.
Když se zeptám novinářů, kohokoliv z těch, kdo nejsou novináři, těm bych to nevyčítala. Zeptáme se novináře, jestli ví, o čem byla opoziční smlouva. Kromě toho, že se tak jako obecně má za to, že to bylo o nějakých rozdělení teplých míst. Koordinaci dvou nezbytelných rivalů předtím. Nedokáže odpovědět. Dobře, možná na to můžeme nahlédnout jako na koordinaci, ale v každém případě sestavoval jeden z těch subjektů menšinovou vládu a ten druhý subjekt říkal, že tu vládu bude tolerovat a bude ji tolerovat za určitých podmínek, ne za to obsazení nějakých postů, ale za to, že, a teď si namátkou vzpomenu na některá významná témata, tak to bylo, že se nebudou zvyšovat daně, opravdu nebudou a opravdu se také po celé 4 roky ty daně nezvyšovaly. O tom, že se nebude zasahovat do zdravotnictví ve smyslu znárovňování či zestátňování započatého procesu privatizace zdravotnictví, že nebudou zakázána ambulantní a další zařízení. To byla taková druhá oblast, která mě napadá. A vzpomněla bych si pravděpodobně ještě na další významná témata, která byla náplní té opoziční smlouvy. Jednou z nich bylo, která mě napadá, byla privatizace bank. Vláda Miloše Zemana se zavázala, že bude tedy pokračovat v tom započatém procesu a vlastně dokončí ten nastolený proces transformace společnosti dokončením privatizace bank. Takže o tom byla ve skutečnosti opoziční smlouva a v tomto smyslu já na ní neshledávám nic špatného. A ptáte-li se na to, jak se to projevilo v práci parlamentu, tak já docela s láskou je asi odvážné, ale vzpomínám jako s větší radostí na tu práci, která se odehrávala v ústavně právním výboru v období opoziční smlouvy, než na tu pozdější, protože v době opoziční smlouvy byl ústavně právní výbor dělné těleso, které čelilo Rycheckého přívalu. Tenkrát se říkalo Rycheckého legislativní smršť. To bylo opravdu jako nepředstavitelné množství změn, které byly předkládány ústavně právnímu výboru. A ten na rozdíl od jiných zasedal téměř nepřetržitě od rána do večera v těch výborových týdnech. Ale kolegové, kteří tam byli, já to mimochodem vzpomínám třeba na kolegu Zdeňka Koudelku, s kterým jsem dnes na stejné lodi. A Stanislava Křečka, který je dnes novým ombudsmanem. A to jsou lidé, kterých mám důvod a vždycky jsem měla důvod si vážit, protože navzdory tomu, že jsme hájili jiné barvy, tak jsme dokázali najít shodu a pohlížet na předložené návrhy jako na nějaký materiál, do kterého můžeme nějak upravovat. A to také mimo jiné znamenalo, že ani té vládní straně, sociální demokracii, tenkrát jejich vlastní vláda nebránila těm poslancům zasahovat do těch legislativních námětů. Což bylo něco, co se pak už úplně uzavřelo a další většinová vláda nastolila tedy takovou tu drtivou převahu, což znamenalo pro poslance opoziční, jako jsem byla já, že už nadále neměli možnost zasáhnout vůbec do něčeho. Žádné návrhy, ty, které byly předkládány, byly zamítnuty tou vládní většinou. A za vlády Mirka Topolánka tomu už nebylo možné dělat téměř vůbec nic. Mirek Topolánek byl natolik dominantní, že přišel do poslaneckého klubu a oznámil nám tady takhle ten balík zákonů a já vám garantuji, že vy tady malé nezajímavé myši parlamentní s tím neuděláte vůbec nic, protože já vám zakazuji na tom změnit byť jen do jiného čárku. Takže to jsou mé pocity z doby parlamentní praxe a vracím se zpátky k tomu, že teda to, co bychom si asi představovali od poslance, a při projednávání zákonů se nejlépe dělalo v dobách, kdy spolupracovala nebo kdy existovala nějaká spolupráce v těch výborech a neuzavírali se tomu, jestli jsou na straně vládní nebo na té opoziční. Kdybych to, co říkáte, vzal ad absurdum skutečně do důsledku, tak bychom mohli vlastně zrušit volby, mohli bychom zrušit politické strany, mohli bychom vytvořit jedno parlamentní těleso, sněmovní těleso, které by spolupracovalo a bylo by vše vlastně tak, jak to bylo dříve kdysi, jak vzpomínáte v rámci té opoziční smlouvy. Ne, to samozřejmě nemluvíme o jednom a totéž. Vy myslíte jako Národní frontu, která dříve fungovala, ale tohoto nebyla Národní fronta, protože opoziční ODS nikdo nebránil v tom, aby prosazovala své názory, návrhy a aby sehrávala roli opozice. A samozřejmě součástí té role opozice je i to, že máte nějaké místo jako funkcionář v té sněmovně a máte nějaké kontrolní pravomoci. A ty kontrolní pravomoci tehdejší opozice samozřejmě vykonávala. Čili bylo to o toleranci menšinové vlády, nikoliv o tom, že by ODS vládla společně se sociální demokracií a vytvářela jakoukoliv národní frontu. Tak opravdu nebylo.
Vy jste měla také své zkušenosti v lednu 2007, když se tady vrátíme k tomu období. Vy jste zmínila právě Topolánkovou vládu Mirka Topolánka, což bylo vlastně od začátku ledna 2007, a to mě právě vystanulo na mysli v lednu 2007 takový incident, když vám kdosi vnikl do auta. Tehdy jste vyjádřila obavy z instalace odposlechu, protože pro hledání vašeho auta ten pachatel neodnesl ani autorádio. Bylo to velmi podivné. Nemělo to co dočinění právě s vykonávanou funkcí v rámci zmíněných výborů, že to měl být tehdy jakási výstraha, vzkaz koho se? Vyšetřilo se to nějak? Nebo do vytracena? Nevyšetřilo se to samozřejmě nikdy, ale to nebyl jediný zásah jako do integrity mé osobní a mé rodiny. Za dobu, kdy jsem byla v politice, tak mi také vykradli kancelář, vykradli byt a ukradli mi nějaké jako počítačovou techniku, z které možná někdo chtěl získávat nějaké údaje. Dlužno říct, že já jsem nikdy nebyla příliš zdatná v těchto oblastech, takže jsem si nikdy neukládala žádné důležité informace, ani databáze svých přátel a podporovatelů a podobně, takže z toho nikdy nikdo nic nezískal. Ale život politice mě naučil, že daleko největší nepřátelé jsou vždycky ve vlastních řadách, a víc bych to nechtěla komentovat. Rozumím. Jde podle vás právo a politika, praktická politika dohromady? Nevylučují se tyto dvě složky navzájem, než by se snoubily a lidé si už prostě nespojují politiku rovná se dodržování právního státu, právního řádu? Proč mám stále naléhavější pocit, že se politika a právo navzájem vylučují, než by se měly doplňovat? Je to taková skepse společnosti, cynismus? No, já úplně přesně možná jsem jako nerozumím té otázce, protože politici není garancí práva a spravedlnosti. Tak jsem to myslel. Politici na té nejvyšší úrovni, to znamená, a mluvíme-li o mé parlamentní zkušenosti, tak přeci parlamentáři jsou ti, kteří schvalují zákony, kteří mají i legislativní iniciativu, čili oni tvoří to právo, myslíme-li právem soubor norem. Oni jsou ti, kteří ho vytvářejí. Právo, kterým komotři právě v zákulisí těch stran umí úspěšně kličkovat. Potom jsme se přesvědčili milionkrát za těch 30 let. Dobře, ale to nemluvíme o tom hlavním balíku voleb, zákonů. To samozřejmě mluvíme ne, o tom, my že... my mluvíme o deziluzi té politiky lidí. Proč ano, lidé politiku nevnímají jako cosi, co má, jak si garantovat nebo zastřešovat to právo a spravedlnost. Myslím, že to trošku vychází jako z nepochopení toho, jak obrovské množství zákonů a celých jako uskupení, takzvaná kodexů poslanci schvalují a jak tedy malý, i když s velkým dopadem, je tedy ta možná situace, o které vy mluvíte, že nějaká zájmová skupina, a vy tedy teď nazýváte skmotři, ty tam prosadí nějaký jeden zákon. Jo, budeme mluvit o tom, že mají zájem, aby se někde nenápadně pozměnil jeden paragraf, a ten paragraf má pak obrovský dopad do... Tak můžeme se třeba mluvit o, já nevím, lehkých olejích, LTO, 90. letech. To byl takový jeden zákon, soubor zákonů spíše v rámci legislativy ohledně finančních záležitostí i ministerstv dalších, které do toho byly zapojené, pan Kočárník, jeho náměstek, pan Klaka a tak dále. To jsme právě řešili s Janou Lorencovou, se kterou jsem dělal na tohle téma rozhovor, a právě ona říkala, že to byl přesně ten zákon, který byl schvalovaný v zájmu už ničí oby. No, samozřejmě musíte sáhnout do svědomí jednotlivých politiků a do jejich dovedností, znalostí a vzdělání také, a samozřejmě také do jejich osobní integrity. Pokud jde o poslance, tak pak samozřejmě takový část vůbec nedokáže dohlédnout ani nemůže do všech jednotlivých paragrafů, do všech jednotlivých věd, které jsou v parlamentu schvalovány. A pak samozřejmě je část těch, kteří se nechají přesvědčit nějakou lobby. A pokud jde o parlamentáře ve vztahu k jejich vlastnímu ministrovi, tak pak samozřejmě oni jsou povinováni před svými voliči, aby kontrolovali svého ministra, aby nedopustili to o čem vy mluvíte. Nedělají naopak politici ruku v ruce s českou justicí a s některými advokáty, s některými právníky, s příznivými advokátními kanceláři. Všechno proto, aby ten občan ztratil tu poslední špetku ideálů naděje, že kdykoliv se může obrátit na soudy, najde u nich oporu, a to spravedlnost. Když porovnáme třeba dva nedávné případy, na jedné straně zloděj, který v době nouzového stavu ukradl 5 housek a dostal rok a půl vězení natvrdo, a na druhé straně Afričan, který znásilnil 16-letou školačku na Litoměřicku, dostal původně směšné 2 roky, po odvolání sice 4 roky, ale pokud by se ale neodvolal, tak původně dostal 2 roky. Z toho si už rok odseděl ve vazbě předtím, samozřejmě. Jak to vůbec může někoho napadnout? Tak mě vysvětlete, proč já jako občan mám důvěřovat tomu justičnímu chlévu,
který nám české soudy předvádějí. To je naprosto nesouměřitelné. Pane redaktore, promiňte, a to je taková novinářská zkratka, já jsem... To říkáte pro, oblivou všichni politici, že to je novinářská vytržená z kontextu, zkratka a tak dále. Ne, tak to dovolte, abych teď jako se přesunula z té pozice politik, kandidující, do té pozice advokát nebo právník, chcete-li. Protože pokud byste s tím souhlasila s tímto stavem, tak byste zůstala v té ODS a nepotřebovala byste kandidovat za Trikoloru, takže asi jste taky s ničím nespokojená. Nespokojená samozřejmě jsem a potřebu změny cítím, to je nepochybné. Ale pokud jde o ty vámi zmiňované případy, tak to je jako to, čemu já říkám mediální zkratka, se týká jako posouzení těch případů. Já jsem je nestudovala, nečetla, neviděla, dokonce jsem tedy ani neviděla jejich mediální odezvy. Ale pravda je taková, že za 5 rohlíků, pokud tam nebylo nic jiného, například vloupání. A ještě dvě čokolády, jako nemůžete dostat u nás před soud, jo, protože paragraf 205 říká, že to je přestupek. Ano, no, že taky musíte dosáhnout nějaké škody nikoliv nepatrné a ta škoda nikoliv nepatrná je 5000 korun, že jo. A pak se samozřejmě do toho, tedy pokud jakoby naplníte tu základní předpoklad, že tedy buď to se jedná o škodu nepatrnou, nebo jste se dopustil vloupání zároveň, což není to též, jako že půjdete do sámošky a tam si vezmete těch 5 rohlíků nebo 5 housek, tak pak tomu ještě samozřejmě hraje roli to, že se jednalo o nouzový stav, který u nás byl, pokud vím, někdy od 12. března do zhruba 17. května, možná se mýlím v jednotlivých datech. A to bylo období, kdy byl takzvaně vyhlášený stav nouze a na ten tedy trestní zákon pamatuje se zvýšenou sazbou od 2 do 10 let. To znamená, dopustíte-li se téhož trestného činu v původní sazbě od asi půl roka, myslím, do 5 let, tak za to dostanete ty 2 roky až 10 let. Takže v tom se nejspíš v tom rozsudku promítlo jednak ta situace a jednak k tomu musely být ještě další okolnosti. To znamená, ten člověk byl například známý recidivista a do toho obchodu se vloupal, nebo já nevím, kde těch 5 housek ukradl, nebo je ukradl někomu v síťovce a u toho dotyčného přepadl. Jo. Tak jinak by se to stát nemohlo. Já by se bráním té představě, že by někde k něčemu takovému došlo. A mimochodem z hlediska advokace nebo nás jako obhájců svých klientů je samozřejmě velmi zajímavé teď sledovat, jak k tomuto zvýšení trestní sazby až do těch 2 až 10 let, kvůli tomu, že byl takzvaný stav nouze, s justice přihlédne. A jak se k tomu budou jednotliví soudci, jak se v jednotlivých případech zachovají, jak se k tomu budou stavit, přesně tak. No. Protože zdaleka ne všude samotný vyhlášený stav nouze ve skutečnosti existoval a ta ochrana, ta zvýšená sazba má chránit společnost před rabováním. K rabování nikde nedocházelo. Ale občas se někdo, například já mám klienta, který se opil a v opilosti si prostě půjčil v vozovkách, půjčil kolo a s tím se projížděl po jedné obci malé a dříve, než mohl kolo se vrátit, tak byl dopaden a teď má stejný problém, že je obviněn tedy v té zvýšené sazbě a uvidíme, jak to dopadne. Vždycky záleží na uvážení toho soudce a já musím říct, že jsou jako v každém povolání soudci dobří a u nás je těch dobrých soudců převaha. A pak jsou samozřejmě ti, které pan kolega Koudelka hezky nazývá úderníky v taláru. Jo, to jsou ti, kteří jako do toho, kromě toho rozumného a očekávaného rozhodování vsouvají nějaké vlastní představy o tom, jak by právo mělo fungovat. Tak ano, ale zase na druhou stranu to musí dělat, protože jinak by to mohly být počítače, které by vyhodnocovaly ty paragrafy a v podstatě tam by nezohledňovaly nějaké ty etické, řekněme, morální rozměry toho soudce, který v podstatě má to privilegium, možnost tohle to určit. Ale zkusme třeba jiný případ. Nedávno ex-předseda Ústředí muslimských obcí ČR Vladimír Sáňka, který přeložil a vytiskl a rozšiřoval nenávistné a extremistické texty muslima Bilala Philipse. Ten Bilal Philips mimochodem už má sám zakázaný vstup do mnoha a dokonce muslimských zemí, vyznačuje se extremismem a nenávistí v těch textech a tak dále. On, pan Sáňka, to vytisko distribuoval, přeložil. A Vladimír Sáňka nejenom, že byl zproštěný obvinění, ale dokonce mu stát vyplatil odškodné 202 tisíce korun, že si dovolili ho vůbec soudit. Prý české trestní zákony, a to přímo znělo v tom rozsudku, české trestní zákony nezohledňují islámské právo a proto ho nemohli odsoudit a soudit podle těch českých zákonů. Není to totální výsměch do obličeje? Jak to vnímáte vy jako advokátka za hnutí, které se na tom asi nechce podílet? Tak
znovu říkám, že tu situaci neznám, neznám ani ty okolnosti a jenom z toho, co jste mi řekl, jako říkám, že každý občan, který se dopustí na území České republiky nějaké trestné činnosti, měl by za to být souzen, ale soudce, který ho soudí, no to samozřejmě také musí mít koule, takže zase je to o těch dobrých a špatných soudcích a o těch, kteří nemají být úderníky práva a těmi úderníky práva nebo úderníky v taláru nazývá kolega Koudelka moc hezky ty, kteří právě jakoby do toho vkládají vlastní představu o tom, že by měla být nějaká, nebo že u nás existuje nějaká genderová nerovnovážnost a že je třeba se podřizovat nějakým jiným než českým zájmům. Tak možná i tenhle ten rozsudek byl něčím takovým motivován. Já si nemyslím, že by nebylo možné postihnout občana, který se dopustil trestné činnosti na území České republiky. My naopak na to musíme trvat, aby tomu tak bylo. Třeba váš bývalý kolega Pavel Novotný, ten byl také zproštěný obvinění za výroky na adresu poslance Zdeňka Ondráčka o tom, že by měl pan Ondráček viset za návštěvu Krymu na východní Ukrajině. Není to i výsledek dnešní zkažené doby, kdy si i vy v podstatě autocenzurujete v některých tématech a bojíte se svobodně vyjádřit váš občanský názor ostrého nesouhlasu, kdy jeden člověk schvaloval teroristický útok na novozélandském Christchurchi, třeba, jo, dostal za to podmínku a nějakou peněžitou pokutu, snad kdo ví, jak to vůbec napsal na tom internetu, nějaké v úvozovkách blbé keci na internetu. A tady Pavel Novotný říká, že by měl Ondráček viset, stejně třeba jako Stanislav Novotný, bývalý policejní prezident, že by měl také viset. To o něm také prohlásil. A nic, v pohodě. To je absolutní rozvrat, nějakou elementární víru občana ve spravedlnost. Nikdo je postižený, nikdo není. To jsou tak silné výroky a nic se mu neděje. Pochopitelně něco jako sjednocování judikatury je vždycky žádoucí a vždycky správné, ale u nás se to nedaří. A pokud jde o Pavla Novotného, tak já vůbec bych se nechtěla vyjadřovat k jeho výrokům. Já ho považuji za takový jako prazvláštní element v české politice a mimochodem to, že si ODS nechává a hřeje ve svých řadách na vlastních prosou Pavla Novotného, Petra Novotného, říkám to správně? Pavla Novotného. Pavla Novotného, ale vyloučila, opravdu jakoby aktivním počínáním vyloučila Václava Klause. Byl mimochodem jakoby jeden z důvodů, proč jsem podpořila Trikoloru a proč jsem cítila potřebu jakoby dát svůj hlas a své síly, organizační schopnosti i dalších, chcete-li, Trikoloře. A nebo další poslední příklad a týká se třeba i ústavního práva. Teď to není jenom tak obyčejný rozsudek. Už si vzpomínáte na ostravský hotel, kdy v tom ostravském hotelu musíte jako ruský občan, který chce být v hotelu ubytovaný, podepsat papír, ve kterém vyjadřujete nesouhlas s okupací Krymu Ruskou federací. A pokud ten papír podepsat odmítnete v jeho případě, tak vás v hotelu neubytují. A takový paskvil, takovou nehoráznou drzost posvětil soud Pavla Rycheckého. Vy jste byla místopředsedkyní ústavně právního výboru. Jak se na to díváte z tohoto pohledu? Vždyť to je naprosté ohýbání práva, nebo ne? Ten hotel je nejspíš soukromé zařízení. Já jsem se nedívala na to, o který hotel se jedná. A to soukromé zařízení asi má právo si stanovit nějaké podmínky pro ubytování v rámci samozřejmě jakoby zákona. Příslušný ředitel nebo management toho hotelu si za to nese následky třeba tím, že mu tam lidé se budou mít buď více ubytovávat, bude mít více zákazníků, více klientů, anebo méně. To já bych jako se bránila nějakému přeregulování společnosti. Jestli se nám to líbí nebo nelíbí, je věc jiná. Doktorka Eva Dudáčková, která kandiduje ze třetího místa do zastupitelstva Středočeského kraje za hnutí Trikolora. Je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dál v našem povídání. Hezký večer, příjemný poslech. Doktorka Eva Dudáčková, která kandiduje ze třetího místa do zastupitelstva Středočeského kraje za hnutí Trikolora, zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Budiš slyšeny obě strany. My víme, že jedna z těch dvou stran je právě žalobce, který má napomáhat hledání spravedlnosti. Víme, že také v naší historii byla různá pojetí hledání té spravedlnosti. Ať to bylo, řekněme, zvykové právo, možná připomenu starozákonní oko za oko, zub za zub. Posléze s vývojem civilizace, s vývojem společnosti dochází ke změnám a právo se nějakým způsobem formuje. A formuje se také zákon. Často víme, že právo zákon nerovná se spravedlnost. V řadě případů možná právě také proto ta symbolická socha, symbolická postava sice drží ty váhy, obligátní váhy v ruce, na kterých váží tu vinu a nevinu, ale ty oči má zavázané. Nerozchází se dnes ty dvě složky, složky práva, složky spravedlnosti a proto lidé nedůvěřují české justici, ale té evropské.
Tak pokud je to teď otázka na mě, pane redaktore, tak já musím říct, že ta socha, která reprezentuje tedy spravedlnost, je slepá právě proto, aby nemohla nadržovat žádné z těch stran, aby ji neviděla, aby tedy ten oční kontakt jí žádným způsobem neovlivňoval při rozhodování. Ano, to je právnická interpretace. Z mého pohledu je to ta interpretace správná. A ta další část spočívala v tom, že vy jste řekl větu, na kterou já vždycky mě jako napruží, a sice o tom, jak ten státní zástupce hledá spravedlnost. Já jsem se nedávno dívala na docela zajímavý pořad pana faráře Čendlika, který měl jako hosta jednoho z nejvyšších vrchních zástupců, nebo státních zástupců v České republice. A ten tam opravdu říkal, a myslel to zcela zjevně vážně, že se stal státním zástupcem, protože státní zástupce je právník, podobně jako soudce, který hledá spravedlnost. Zatímco advokáti, to jsou ti lumpové, kteří jenom hájí za každou cenu zájmy, menšinové zájmy nebo individuální zájmy svého klienta. No tak já nevím, ale přinejmenším trestní proces v České republice je postaven právě na tom, že by měla existovat ta rovnováha. Vracíme se znovu k té soše spravedlnosti. Na jedné straně je státní zástupce a ten čte ten zákon a má samozřejmě povinnost, pokud jsou naplněny ty podmínky stanovené zákonem, se to nějak přesně nazývá, abychom zůstali srozumitelní, tak ty podmínky, a pokud jsou naplněny, tak bez ohledu na vedlejší okolnosti je samozřejmě povinen toho dotyčného zažalovat. Ale pak tam je ten advokát, který má při hledání spravedlnosti úplně stejnou roli. Já také hledám pro své klienty spravedlnost, a zůstaneme-li u trestního práva, tak samozřejmě jakoby pohlížím na to, zda tam existují nějaké polehčující okolnosti, za jakých došlo k tomu. Zda ten člověk je opravdu jakoby recidivista, který se opakovaně dopouští trestné činnosti a otravuje nás všechny a obtěžuje nás drobnými krádežemi, které nepřesáhnou tu částku, tu škodu nikoliv nepatrnou 5 000 korun, a díky tomu dostává nízké tresty a tak dále. A to jsou lidé, kterým já bych řekla, nemějme slitování. Ale pak jsou lidé, kteří překročí zákon, protože se dostali někde do úzkých a reagovali na to nesprávně, jsou si vědomi toho, že zareagovali nesprávně. A samozřejmě neočekávají, že dostanou srovnatelný trest, nebo že ta česká justice na ně bude pohlížet stejně, právě jako na ty recidivisty a lidé s nějakou patologickou úchylkou, patologickou snahou překračovat za každou cenu zákon. Takže to je role advokacie, a pak je tam ten soudce, který zvažuje obě strany, a aby mohl zvažovat, tak samozřejmě musí mít dvě misky těch vah a na obou miskách těch vah musí být nějaké argumenty, aby je mohl posoudit a aby mohl spravedlivě rozhodnout. Možná se už dostáváme na pomezí toho, co znamená právo, právní systém, spravedlnost. Například v totalitních státech, kde se můžeme asi shodnout na té obecné rovině v tom, že dochází k ohýbání zákonů, sice proběhne klasická schvalovací procedura institucemi k tomu určenými, ale ty zákony jdou například proti lidskosti nebo proti konkrétním lidským právům. U nás bývá mnoho osob souzeno jenom za názor, byť třeba spektakulárně vyslovený, často ale s nadsázkou, byť se špetkou černého humoru. Pokračuje ono bezpráví na rovině svobody projevu až doteď? Příklad Pavel Novotný, který prohlásil, že staří lidé by měli jít do plynu a neměli by mít právo volit. Jak je možné, že za to jednak není stíhaný a jednak jak máme pohlížet na právo, na spravedlnost, na zákon? Kdo má v našem systému to zastání a kdo naopak převahu? Pořád se k tomu vracíme. Člověk, aby se pomalu bál něco říci, trošku silnějšího, aby náhodou ho někdo nezažaloval. Tak to jsou takové jako dvě proti sobě jdoucí linie. Vy na jedné straně říkáte, že ten Pavel Novotný je vlastně nedotknutelný a nikdo moc nevíme proč. Já na to říkám, že jsou mi jeho výroky jako výsostně nepříjemné a skoro se stydím za to, že jsem byla pod stejnou značkou dlouhých 12 let. Na druhé straně říkám, že znám řadu lidí, kteří jsou dodnes místními politiky na regionální úrovni v ODS a jsou mými přáteli a jsou to slušní lidé. Ale bohužel jakoby ten vrcholový management, mezi který bez pochyby Pavel Novotný patří, je prostě v nějakém darebném područí. To se nedá jinak nazvat. Ale zda tedy orgány činné v trestním řízení, od kterých bychom to očekávali, to znamená státní zastupitelství a policie, potažmo pak tedy soudy,
mají v hledáčku Pavla Novotného a jeho výroky, to já nevím a pevně doufám, že ano, že to přinejmenším zkoumají, vyšetřují, prověřují, neboť taková je jejich povinnost ze zákona. Já si nemyslím, že máme špatné zákony, vůbec ne. No, možná tím jdu zase zpátky k tomu, že jsem měla možnost se podílet na projednávání všech velkých kodexů a novel trestního práva i civilního práva v České republice a mohu s jistotou říct, že se na tom podíleli největší odborníci, teď nemyslím z těch parlamentářů, ale z těch, kteří to připravovali, a že to bylo dlouhá léta projednáváno do nejmenších podrobností. Takže zákony špatné nemáme, ale my nemůžeme chtít mít napsaný zákon pro každou jednotlivou situaci, se kterou se v životě setkáme. Možná gumové paragrafy, kolovalo tady část toho paragrafu o přechovávání drog v množství větším než malém a nikdo vlastně nevěděl, jaké to množství pořádně ani je. A takovýchto gumových paragrafů v rámci třeba aktuální předsudečné nenávisti a tak dále, bychom tu našli velkou řadu. Ono vždycky existuje vedle zákona ještě i nějaká judikatura, tedy nějaké sjednocovací stanovisko a pak existují ještě nějaké, já teď nevím, jak to správně vystoupit, abych jste neměl pocit a hlavně posluchači, aby neměli pocit, že unikám z té otázky, ale není pravda, že se nevědělo, jaké je množství větší než malé a ani dneska to tak není. Existuje judikatura, která říká, že si můžete třeba doma pěstovat a nechci být propagátorem pěstování konopí, ale třeba dvě kytky v jednu chvíli, jo, a ty si potom sklidit a sám užít, ale nesmíte už mít tři, tak samozřejmě můžeme diskutovat o tom, že takováto kritéria jsou úsměvná. Hmm. Jo. Ale já nechci bojovat za legalizaci marihuany ani jiných látek, protože to považuji za nesprávné. A tady teda sebe kriticky přiznávám, že ne vždycky jsem v minulosti takový názor prosazovala. Nicméně životní zkušenosti mě poučily a to považuji za přirozené. A připomeňte mi prosím další část té otázky. Ta otázka, že je ohebné, že to právo je ohebné. Já si nemyslím, že soudci při svém rozhodování právo ohýbají. Já znám velmi mnoho velmi dobrých soudců. Samozřejmě existují některé excesy při rozhodování a při rozhodovací činnosti českých soudů a těm je třeba se vyvarovat a pak je třeba mít tedy důsledné předsedy těch krajských soudů, kteří na to nějakým způsobem reagují. To znamená, navrhují nějaká kárná opatření, řeší tu situaci. A musím říct, že v tomto smyslu jsem zaznamenala třeba moc hezký námět. Paní doktorka Ceplová přešla na Ústecký soud, který na Ústecku, nevím, jestli tu situaci znáte nebo neznáte, se od 90. let prakticky nesoudilo. Hmm. Už jenom proto, že tam třeba kromě, dneska je tam asi 35 soudců a byla doba, kdy jich tam bylo třeba 8, takže bylo prakticky nemožné, aby tedy obstáli a soudili tak, jak soudit mají. A soudci bohužel, tady říkám teda významně bohužel, jsou neodvolatelní. Myslím si, že to je jedna z věcí, o které by bylo třeba znovu diskutovat a nastolit nějaké nové možnosti. A už jsme o tom diskutovali mimo jiné ve stínové vládě Václava Klause koncem těch 90. let a zvažovali jsme to jako možný model a velmi jsme si to přáli, ale nikdy se tomu tak nestalo. A paní předsedkyně soudu Ceplová přišla s myšlenkou po té, co prozkoumala tedy všechny možné spisy a kauzy, že je zapotřebí posílit mimo jiné také vzdělávání soudců a za to já bych se velmi přimlouvala. V Česku probíhá ostrá debata kolem sazby za takzvané rasistické komentáře na sociálních sítích, aby se k tomu vrátilo. Za podporu a propagaci terorismu hrozí 5 až 15 let vězení. Městský soud nedávno projednával případ muže, který podle obžaloby svými komentáři na internetu měl podpořit teroristický útok na novozélandském Christchurchi. A pražský vrchní soud nedávno potvrdil 3letý podmíněný trest jinému muži, který čelil stejnému obvinění. Považujete ta stále přísnější posuzování a hodnocení výroků za jakési utahování šroubů a stále zmenšování prostoru, řekněme, svobodného projevu, jsou takové tresty vůbec, řekněme, adekvátní nebo opodstatněné? Vždycky záleží na tom, za jakých okolností a v jaké situaci, řekněme, společenské atmosféře. Takové názory říkáte, určitě jiné to bude v době války či jiného ohrožení a jiné ve svobodné prosperující společnosti, kterou my navzdory všem možným připomínkám prožíváme období jakoby velké hojnosti a svobody ve srovnání s tím, co jsem třeba zažila já za období totality. Já jsem žila dlouhou dobu až do svých 25 let v totalitním režimu komunistickém. Ale samozřejmě tu svobodu čím dál tím víc, nebo od doby, kdy se k nám vrátila, tak je v posledních, a teď já nedokážu říct, jestli v posledních 10, 20 letech
se zase ten prostor pro svobodu omezuje a uzavírá. A to je věc, kterou je třeba si zaprvé uvědomit, pojmenovat ji a pak proti ní bojovat, protože boj za svobodu nikdy nekončí a je naší prvotní povinností jako politiku. A samozřejmě, že se nám to uzavírá i mimo jiné tím, co vy jste trošku volal po té větší regulaci ve společnosti a více zákonech, a čím víc budeme mít těch zákonů, tím víc nás budou omezovat. Pokud se jedná o sociální média, kterým je tedy třeba ten Facebook zmiňovaný, pokud jo, já se přiznám, že se tam nepohybuji a jsem teda zcela ušetřena tomu, co se tam odehrává. Ale Trikolora jako politické hnutí kandidující poprvé v těchto volbách nejen slovy a ústy svého předsedy Václava Klause mladšího bojuje za svobodu, absolutní svobodu projevu na internetu. Aha. Myslím si, že to taky je správné, protože si nedokážu představit, jakým způsobem by taková věc mohla být regulována. Samozřejmě je to vždycky zase, jako vrátíme se zpátky k odpovědnosti individuální, k odpovědnosti rodičů za to, na jaké stránky chodí jejich děti a k výchově, ke kritickému myšlení, což je mimo jiné oblast, tedy, která je podle mého názoru upozaďována zejména na českých školách. Stále ještě, ať jsme 30 let od revoluce a vždycky to záleží na individualitě toho učitele, ale návrat ke kritickému myšlení a hodnocení informací, které získávám z jakéhokoliv zdroje, například tedy z internetu, je důležitou součástí toho, aby člověk se mohl pohybovat v životě. Může Václav Klaus mladší prosadit cosi jako absolutní svobodu na internetu v České republice u nadnárodní korporace Facebook, Twitter, Instagram a tak dále, kdy oni podléhají jiné, převážně tedy irské nebo americké jurisdikci, americkým zákonům? Trikolora má připravený, pokud vím, dokonce možná i podaný návrh ústavního zákona, kterým by navrhovala tedy tu absolutní svobodu projevu posílit i v těchto oblastech. Já jsem ten návrh nečetla. To je možné nadiktovat soukromé korporaci, nadnárodní korporaci, že v rámci jednotlivých zemí nemůže zasahovat do těch příspěvků. K tomu samozřejmě musí být uspůsobena spolupráce, řekněme, na té parlamentní či jiné úrovni. Jako nemůžeme určitě nadiktovat v Facebooku, co má nebo nemá dělat. Můžeme Facebook používat nebo nepoužívat, a když se nám nebude líbit, jakým způsobem funguje, tak používat jiná sociální média nebo jiné sociální sítě, které nám ten prostor svobodný poskytnou. Pojďme se ještě vrátit k politice ve směru k vám. Vy jste byla mezi lety 1998 až 2010 poslankyní, celých 12 let, několik volebních období, úspěšně jste mandát obhájila. Co se stalo v tom roce 2010, že jste nepokračovala v mandátu? Unavovala vás ta funkce, chtěla jste si odpočinout, dobrovolně jste odešla věnovat se jiným aktivitám, nebo jste jednoduše nebyla zvolená, nebo znechucená z ODS, v podstatě, protože Václav Klaus starší odešel z ODS, tuším 2009, když byl ten celorepublikový sjezd nebo konference, tak tam vlastně vyhlásil, že on odchází z ODS, že už nenaplňuje ty ideje a myšlenky, se kterými on tu ODS-ku řídil ještě tehdy, tak bylo to pro vás také podobné rozčarování, deziluze? Docela určitě to deziluze byla. Já jsem tedy by zvažovala, zda mám také vystoupit tedy z řad ODSky, která nějak změnila to kormidlo a změnila směr. Ale já jsem v tu chvíli vykonávala mandát ODS a cítila jsem povinnost vůči těm, kteří mi dali své hlasy a kteří mě podporovali ve volbách, ať už šlo o členskou základnu nebo o voliče, dostat tomu mandátu. Takže takhle jsem si to postavila sama pro sebe. Ten mandát měl původně skončit v předběžných volbách roku 2009, ale skončil až v roce 2010. Uh-huh. Mimochodem proto, že tenkrát ústavní soud zasáhl tedy do změny volebního zákona a do dalšího dění v České republice. Takže to bylo také jedna ze situací, kdy úderníci v taláru zasáhli do svobodné vůle představitelů parlamentářů, kteří byli řádně zvoleni svými občany. A i tenkrát jsem to považovala za nesprávné. Odešla jsem v roce 2010, tedy po skončení mandátu. Takže to nebylo tak, že vás třeba k tomu odchodu přiměla nespokojenost se, řekněme, zabetonovanými pozicemi tehdejšího vedení strany, ideová vyprázdněnost na pozadí rejdů různých kmotrů, kteří se zákulisí tu stranu řídili, ovládali, vzpomeneme si na Ivo Rittiga, Tomáše Janouška, jsou známé osoby, samozřejmě jich tam daleko víc, a jsou asi nejexponovanější. Tak bylo to třeba jedno z těch věcí, které vás vedly k tomu, že jste nakonec hodnotila, že nebudete v ODS pokračovat? Zůstaňme u toho, že já jsem se rozhodla už nekandidovat v těch parlamentních volbách v roce 2010 a nekandidovala bych ani kdyby byly v roce 2009. A sice proto, že jsem pro sebe už nenacházela možný prostor k uplatnění uvnitř ODS.
A třeba jedním z těch důvodů bylo víceméně to, co jste zmiňoval vy, ale v té podobě toho, že já jsem vždycky byla spojována se skupinou lidí, kteří se nazývali tzv. Klausovci, a v tu chvíli to fakt jako v ODS bylo sprosté slovo. Jo? Nevím, jak to mají v ODS dnes. Jo? Ale tenkrát to prostě bylo něco, co bylo pro mě naprosto nepochopitelné. A jako bojovat ještě proti, nebo uvnitř vlastní strany, jsem neměla sil. Já jsem přišla do politiky, kdy mimochodem mému mladšímu synovi byly 3 roky. Byla jsem v té politice 12 let a když se ho jednou nějací novináři ptali na to, jestli se maminka změnila v politice, tak on odpověděl, já nevím, máma je v politice, co pamatuju. A musím říct, že i to byl, jako tento ryze osobní důvod byl jedním z těch, proč jsem se rozhodla, že se musím vrátit do toho civilního života. Čímž nechci říct, že tedy politik se nepohybuje v reálném světě, ale že možná něco dlužím lidem, kteří mě celou dobu podporovali a byli mi poblíž. Takže mému synovi bylo v té době 15 a myslím, že to byl jako nejvyšší čas být více matkou než političkou. A teď protože dělat... můžete dovolit více zase političkou zpátky. Dělat obojí je pro ženu nesmírně těžké a já jsem přesvědčena o tom, že to prakticky nejde. Takže já ani nejsem tedy zastáncem takového toho volání po genderové, kromě toho, že nejsem zastáncem volání po genderové vyrovnanosti v žádných funkcích. A víme, že v některých je těch soudkyní naopak více, než bychom si přáli, těch žen více, než bychom se přáli. Padlo mi na jazyk slovo soudkyně, ano, i ten soudnictví bylo svého času přefeminizováno, dneska už je to jiné, ale stále se to zachovává třeba ve školství a tak dále, takže nemyslím si, že ženy jsou v České republice jakýmkoliv způsobem co do výkonu povolání diskriminovány, ale dělat politiku na vrcholové úrovni a dělat jí dobře, já jsem zvyklá dělat práci, kterou dělám dobře a vedle toho být tedy ta matka a manželka a mít povinnosti, které si sama jako žena sobě ukládá. Já doufám, že to české matky stále ještě dělají. Není snadné a znovu říkám, že to prakticky nemožné. Takže teď už to možné je, tak abych odpověděla na vaši otázku. Teď jsem matkou 2 dospělých synů, kteří mají své vlastní životy a daří se jim, jsem za to ráda a mě to samozřejmě uvolnilo trochu ruce věnovat se. Oni vás podporují. Myslím, stranu pravicovou, ne přímo hnutí. Vychovala jsem je ke svobodnému myšlení, ke kritickému přemýšlení. Doufám, že jsem je vychovala dobře, ale oni mi pomáhají, podporují mě a ten starší dokonce jako velmi aktivně členstvím v Trikoloře. Toho mladšího nevím, ten nebydlí ve stejném městě, ale věřím tomu, že každopádně mi důvěřuje a podporuje všechny mé aktivity. Já mám velikou oporu ve svých synech. A děkuji jim za to. Tak to je skvělé. Doktorka Eva Dundáčková, která kandiduje ze 3. místa do zastupitelstva Středočeského kraje za hnutí Trikolora, zůstává naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní se vypravíme do poslední části našeho rozhovoru. Příjemný večer, dobrý poslech. Písnička nám dohrává, jsme tu opět zpátky. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Naším dnešním vysíláním Svobodného vysílače nás provází doktorka Eva Dundáčková, která kandiduje ze 3. místa do zastupitelstva Středočeského kraje za hnutí Trikolora. Vy jste byla výraznou odpůrkyní Lisabonské smlouvy, když se o ní hlasovalo v roce 2009. Dokonce jste tehdy spolupořádala akci Svoboda pro Irsko před irskou ambasádou, které v té době čekalo opravné referendum o Evropské ústavě. Kdyby se Irové samozřejmě poprvé vyjádřili pro euroústavu, jistě by je žádné opravné referendum nečekalo. To je takový paradox Evropské unie, která koná opravná referenda pouze tehdy, když se lidé rozhodnou proti na začátku, tak špatně podle Evropské unie. Nicméně myslíte, že současná ODS rezignovala na ty, řekněme, konzervativní euroskeptické zdravě, euroskeptické postoje, nikoli programově, cokoliv Evropa rovná se euroskepticismus, ale opravdu to musí mít opodstatněné, odůvodněné důvody v rámci toho euroskepticismu a stala se spíš špatně maskovanou neoliberální stranou s vazbami na, řekněme, pan Evropu a euroglobalizované nějaké spolky? Já myslím, že už to dneska asi ODS většinově ani některak nemaskuje. Jsou samozřejmě výjimky, jako je Jan Zahradil, ODS se dneska veřejně hlásí k nepolitické politice Václava Havla a to je něco, co kdysi nebylo vůbec možné a pokud by taková byla ODS na začátku, já bych do ní nikdy nestoupila. Protože si nemyslím, že to je správně a znovu se vracím k tomu, že tedy vyznávám tu volnou soutěž politických stran a k tomu je třeba nějaké ideové soupeření a nepolitická politika a její zastánci nás mimochodem dovedli k vládě Andreje Babiše, která tady je dnes. A někteří řeknou, ale to nebyla jenom teda ta nepolitická politika, ale hlavně, že ty velké politické strany to
špatně vedli, no tak samozřejmě, že v tom hrála roli i nějaká frustrace, o které jsme mluvili z toho polistopadového vývoje, ale stále ten zavedený model systému volebních stran a jejich soupeření je jediný model, který je možné prosazovat jako model, řekněme, spravedlivý. Nepolitická politika jako nikdy nemůže vést, ta vede jenom k elitám a jejich nikým nezvoleným, neznevolenému vládnutí. Tudíž tedy podporovaného neurčitým množstvím lidí. Žijeme v parlamentní demokracii bychom si měli uchovat a ta má svá pravidla. Vy jste se mě ptal před chviličkou na to, proč jsem vlastně odcházela, nebo jak to bylo v roce 2009 a já jsem si tak jako vybavila tu atmosféru, která tehdy v ODS byla, ale samozřejmě, že Lisabonská smlouva byla možná tím posledním jakoby zásadním pro mě krokem, proč jsem cítila potřebu ODS opustit. Ano. Protože kongres tehdy zavázal své poslance k tomu, aby hlasovali proti přijetí Lisabonské smlouvy a oni to neudělali. Někteří z nich podlehli. Čemu podlehli, na to si musí odpovědět sami a najít nějakou odpověď. Já nemám žádné důkazy pro to, abych mohla říkat, že tomu bylo tak či onak. A to, co vím, je, že někteří kolegové, tak aby bylo dosaženo potřebné většiny parlamentu, nepochybně koordinovaně s Mirkem Topolánkem, prostě pro tu Lisabonskou smlouvu zvedli ruku. Jo, na obhajobu částečnou, tedy Mirka Topolánka, budiš řečeno, že byl ve velmi těžké pozici, protože vlastně byl premiérem země, která tedy předkládala ten návrh parlamentu a jeho vlastní poslanci nechtěli pro tento návrh hlasovat. No, situace to byla tedy pro něho obzvláště složitá. Ale já jsem hlasovala i v roce 90, kdy jsme to hlasovali o vstupu do Evropské unie, 96, já teď možná řeknu, uvedu špatné datum, ale v každém případě jsem hlasovala proti, já jsem nechtěla, aby se Česká republika stala členem Evropské unie ještě dávno před Lisabonem. Ta Lisabonská úmluva byla v českém parlamentu schvalována v roce 2009 a jako poslední záchvěv jsme očekávali, že pan prezident Václav Klaus ji nepodepíše, ale on byl v úplně stejně těžké pozici. Takže nakonec zkrátka Česká republika k Lisabonské smlouvě přistoupila. A proč to byl tak zásadní zlom? No zkrátka proto, že Lisabonská smlouva byla o úplně jiném fungování Evropské unie, o které občané nerozhodovali v referendu. V referendu jsme rozhodovali o tom, že přistupujeme do Evropské unie, která byla založena na svobodném pohybu osob, zboží, kapitálu a služeb. A pak se všechno nějak zásadním způsobem změnilo a najednou byla připravena ústava pro Evropu. Ta naštěstí přijata tedy nebyla, tím by došlo k úplné federalizaci Evropy a na to nepřistoupily ani ostatní státy, ale byla schválena Lisabonská smlouva a ta prostě překlopila to hlasování ve strukturách Evropské unie ve prospěch většinového hlasování. V roce 2010 vás tehdejší prezident Václav Klaus navrhl sněmovně jako kandidátku na funkci ombudsmanky, ale podporu jste nezískala. Dříve jste byla stínovou ministryní spravedlnosti, jste advokátkou, pohybovala jste se v oblasti vězeňství a péče o ohrožené skupiny obyvatel, zejména mládež, například děti nebo krátko či dlouhodobá umístění do ústavu a tak dále. Pokud byste se ombudsmankou stala, co bylo vaším prvořadým cílem? Co jste chtěla změnit? Na co se zaměřit v rámci tohoto úřadu? Já si samozřejmě strašně moc vážím, že pan prezident Václav Klaus měl ve mně takovou důvěru, že mě na tu funkci ombudsmana navrhl. To je, musím říct, že si toho považuji velmi. Nicméně jak já, tak předpokládám, že stále ještě i Václav Klaus nejsme zastánci této instituce a pokud bychom měli někoho regulovat a někde snižovat náklady na státní rozpočet, pravděpodobně by to byla právě tato instituce, kterou bychom navrhovali ke zrušení. Mimochodem Václav Klaus o tom psal v některých článcích pro Mladou frontu, když se pokoušel navrhovat, kde bychom mohli krátit náklady ve státním rozpočtu.
v souvislosti s koronavirem a s tím, co nás teď čeká v českém hospodářství a české společnosti. Takže to je takové jako hodně těžké kandidovat na funkci ombudsmana a zároveň vlastně jakoby být někým, kdo si myslí, že by taková instituce vůbec České republice nemusela existovat. A přece by tady někdo měl být, kdo by ty úředníky držel na úzdě, protože oni si tady opravdu skutečně dělali, co chtěli před těmi 10-15 lety. Ono je to i teď samozřejmě, jo, ale přece jenom nějaká autorita, která by skutečně, pokud se to samozřejmě nesprofanuje, tak jak se to stalo pod Annou Šabatovou, tak by tady měl být přece někdo, kdo ty úředníky bude kontrolovat, držíte na úzdě, když to oni nejsou schopní udělat ani jejich nadřízení. Ano, a něco, proč tedy jsem mohla být motivována k tomu kandidovat na funkci ombudsmana, mimochodem ta podpora nebyla tak malá, já jsem tenkrát se dostala do úzkého výběru s Ivou Brožovou a Anna Šabatová byla v této volbě tedy z toho kola vyřazena. A nicméně pak tedy jsme se ani já, ani paní soudkyně Brožová nestali tedy těmi ombudsmankami a nastalo další kolo. V tom dalším kole já už jsem, nebo v té další volbě už jsem nekandidovala právě pro ty osobní poměry rodinné. Ano. Ale naštěstí se tedy stal tím ombudsmanem nakonec pan Bartoševský, který myslím tu funkci vykonával dobře, alespoň tak, jak jsem na to já nahlížela, měla možnost sledovat, protože on zůstal u toho, proč tedy ten institut přeci jenom získal na půdě parlamentu většinu při tom schvalování, a sice proto, aby tedy, jak jste říkal, kontroloval ty úředníky, aby na to dohlížel, aby dával nějaká stanoviska k tomu a stal se nějakou zpětnou vazbou. To, čím se stal tedy, stala tato instituce pod Annou Šabatovou, to bylo to, proč původně byla podle mého názoru některými silami v České republice vůbec navrhována ke zřízení, a to je taková ta široká lidskoprávní agenda, do kterých Anna Šabatová zasahovala a vytvářela vlastně jakoby jinou politickou protiváhu parlamentu České republiky a tomu, co si představujeme pod parlamentní demokracií, to znamená tam, kde rozhoduje občany zvolená většina. Myslíte, že Anna Šabatová si s tím dokázala poradit, nebo spíše ten úřad ombudsmana zatížila nechutí občanů, kteří mají pocit, že ombudsman pracuje pro všechny ostatní s výjimkou té české většiny, tedy nás všech. A když to vezmu ad absurdum, tak dnes paradoxně potřebuje zastání ta většina, ta česká většina, úřad pro ochranu většiny? Měl by to být, protože je to ochrana kohokoliv jiného. Že bychom vytvořili, myslíte, jako další úřad. Tak no, možná ho proměnili, protože ten ochraňuje všechny, kromě té české většiny. Já myslím teda, že Stanislav Křeček se docela snaží, aby to vrátil zpátky k tomu, to je pravda. Proč parlament původně tuto instituci zřídil a že se vrací tedy od té široké lidskoprávní agendy a aktivismu Anny Šabatové zpátky k tomu, co by ombudsman vykonávat ve skutečnosti měl. A pokud je o vznik nových úřadů a agentur, tak to já bych se tomu velmi bránila, protože to neznamená nic jiného přeci než zatěžování státního rozpočtu, takže já bych naopak jako mnohé z nich seškrtala. Seškrtala, no. Máme tady agenturu sportu, tuším, jak se to jmenuje. No, a tak dále. A máme tady další, že? Tak se zeptám trošku možná malinko jinak. Přetrvává ten stav věcí, na které jste se chtěla zaměřit v tom roce 2010 stále, anebo myslíte, že za těch 10 let v některých věcech proběhlo výrazné zlepšení, ani tak ne vlivem úřadu ombudsmana, jako spíš jakýmsi přirozeným společenským vývojem? Když byste teď kandidovala na pozici ombudsmanky, brala byste to jako v tom roce 2010? A tam mě nutíte se zamyslet na tu oblasti, kterou jste asi zmiňoval, samosprávy, státní správy, samosprávy ani tak ne, jako té státní správy, a například vězeňství a podobně. No, to jsou samozřejmě, jako já na to není jednoduchá a rychlá odpověď. Pokud se jedná o správní řízení, tak tam samozřejmě existují další mechanismy a těmi je například nejvyšší správní soud, který vykonává svou funkci, myslím, dobře, a zase můžeme mít výhradu k některým jeho rozhodnutím, ale existuje, funguje a to správní soudnictví hned v několika stupních reviduje tedy rozhodnutí, problematická rozhodnutí správních orgánů. Pokud jde o vězeňství, tak Česká republika dlouhodobě bojuje se zahlceností českých věznic a s velkým množstvím vězňů, kteří jsou tam umístěni, s nedostatkem práce a nedostatkem prostorů a dalších věcí, ale já myslím, že trošku zbytečně a tady jako jí tedy nová legislativa rozhodně nepomůže, bude třeba výrazného zásahu manažerského, protože jsou ředitelé věznic, kteří dokáží sehnat svým
vězňům práci a jsou tací, kteří se o to ani nesnaží. Takže zase je to o tom, o té individualitě ve výkonu nějaké odpovědné funkce. A pak si ještě české soudy příliš nezvykly na to dávat alternativní tresty. V tomto smyslu musím říct, že spíš to státní zastupitelství nebo jednotlivá státní zastupitelství se snaží o různé odklony, to znamená, jsou-li tomu nějaké okolnosti nakloněny, tak zastavit to trestní řízení ještě dříve, než dojde před soud a uložit nějakou podmínku pro toho dotyčného k jeho nápravě a pokud se tedy napraví, tak nemusí před ten soud vůbec předstupovat a to je významná pomoc, ale samozřejmě bylo by zapotřebí odstranit některé nešvary, jako například 10 či 15 let trvající výběrová řízení na náramky, které by umožnily, aby vězni se trvávali doma s těmi pověstnými náramkami, které my vidíme nejenom v amerických filmech, ale i třeba ve filmech ze severských států. To jsou věci, které jsou pro mě naprosto nepochopitelné. Další věc, která je pro mě naprosto nepochopitelná, je proč třeba neexistují ve věznicích rušičky nebo nefungují rušičky telefonního signálu. No, oni si několikrát nakoupili, ty nefungovaly. A už v době, kdy já jsem byla tou stínovou ministryní ve stínové vládě Václava Klause, a to prosím mluvíme o době 1998 až 2002, tak jsme opravdu jako 20 let zpátky, tak už v té době odborníci na IT technologie říkali, no to samozřejmě jako existuje, ano, je rušička na těch určitých frekvencích. Konkrétně položenou otázku přesně tak říkali, ano, my jsme schopni připravit jakoby systém, který by to rušil. No a já dnes jako advokát po 20 letech sedím u soudu a poslouchám odposlechy vězňů. Já myslím, že dokonce telefonujete svým klientům do vězení, to ne. K tomu se nechci vyjadřovat, ale mohu potvrdit, že jsou vězni, kterým můžete zavolat na konkrétní telefonní číslo. To je neuvěřitelné. Tak to opravdu je. A pak jsou další, kterých se jako vyptává soudce, říká ten telefon, kterým jste teda volal, jste získal kde, ten byl tak jako volně na oddíle. Prostě volně na oddílech jsou telefony a vězni běžně telefonují. Tak to jsou prostě věci, které samozřejmě změnou zákona nevyřešíte a je třeba zásahu příslušného výkonného úředníka, tím je ministr a pod ním tedy další složky, které by se tomu měly věnovat. Po vašich 12 letech ve sněmovně najednou kandidujete do krajského zastupitelstva. Nevnímáte to tak trochu jako sešup? Většinou by to mělo být naopak v rámci toho klasického kariérního růstu, postupu nahoru. Jde vlastně z parlamentu do kraje. No to záleží samozřejmě, jak si postavíte své osobní priority a kde byste chtěl tu chvíli být. Já teda musím se poděkovat Trikoloře, zejména některým jiným členům, kteří mě dávali tu důvěru a prosili mě, či nabízeli, zda bych nezvážila kandidaturu do Senátu za Trikoloru. A já jsem si to sama pro sebe posoudila jako věc, kterou opravdu nechci udělat. Takže jakoby není to tak, že bych nemohla se pokusit o nějaký kariérní růst, tak jak vy ho vidíte, jak ho nazýváte. Ale spíš jsem si po krátkém uvažování odpověděla na otázku, zda chci sedět v Senátu nebo nechci, pro případ, že by tedy taková situace nastala. Jednoznačně, že tam opravdu jakoby dalších několik let svého života určitě nevidím. A nechtěla byste 6 let sedět v Senátu, je tam nuda? Nechtěla bych. Na kraji je větší legrace, jo? Nebo větší frmol, nebo skoro takhle jednoduché to je, pane redaktore. Já nepodléhám pocitu, že Senát je nějaký všemocný nástroj, který nutně potřebujeme k tomu, aby tady fungovala demokracie a považuji ho v mnoha ohledech spíš jakoby za zátěž pro fungování demokracie. Taky jsem tam opravdu jakoby sedět nechtěla a možná ta krajská úroveň je jediná, kterou jsem zatím neokusila při svém politickém působení a je pro mě zajímavá mým ze dvou důvodů. Jednak protože pokud bych se tedy stala krajskou zastupitelkou, umožnilo by mě to nadále vykonávat povolání, které teď vykonávám. Protože by mě to tolik nezatěžovalo, no. Alespoň doufám, tak si to možná nejvíc představuji. Mimochodem, já jsem se stejnou naivitou přistupovala i kdysi k volbám do parlamentu a někteří matadoři politiky tenkrát mi říkali, jako prosím, je to práce na půl úvazku a my vedle toho stíháme být, já nevím, tajemníkem pražského magistrátu a dalšími. Jasně. Ale takhle já to dělat neumím, tu práci. Takže to je jedna a je druhá, že jsem získala celou řadu během své advokátní praxe zkušenost s tím, jak funguje ten odvolací stupeň správního řízení a myslím si, že tam mohu nabídnout tuto svou zkušenost k nějakému zúročení při vedení, při nějakém nastolení dalšího směru ve fungování krajských úřadů.
Vy jste už v roce 2002 úspěšně kandidovala v komunálních volbách do příbramského zastupitelstva, ale co mnozí posluchači, co jste naznačila, možná právě netuší, vy jste měla tento rok také právě kandidovat v Příbrami, ale na senátorskou pozici. Proč jste tedy nakonec ustoupila? Bylo to kvůli zdejšímu primátorovi, který se mezi lidmi těší popularitě, což ale vy také, i když to bylo v komunále, tedy by to bylo do senátu, ale přece jenom, proč jste ustoupila? Vy jste pouze zhodnotila, že do toho senátu se vám nechce, že to nespatřujete jako perspektivní pro prosazování, čeho chcete dosáhnout, že ten kraj je efektivnější. Ano, myslím si docela vážně, že pro občany České republiky, pro občany našeho kraje mohou být prospěšnější jako krajská zastupitelka než jako senátorka. Uh-huh. Je to tak. Takže jste se rozhodla, že posílíte středočeskou krajskou kandidátku, že tam vám kyne větší úspěšnost než do senátu, protože tam to není příliš efektivní. Prozraďte nám. Pane redaktore, vy to, já tomu rozumím, a vy to stále vnímáte jako nějaký kariérní postup. Já vám řeknu věc, která vám možná bude připadat zajímavá. No. Já jako největší kariérní úspěch svého života považuji to, že jsem se mohla stát licencovanou advokátkou ve svobodné společnosti, protože to je něco, čeho jsem v té minulé společnosti nemohla dosáhnout. I má cesta ke vzdělání byla velmi klikatá, protože to chvilku vypadalo, že nedosáhnu, že nebudu moc studovat ani na středním stupni. Na té Karlově univerzitě studovala v roce 1986, do minulého režimu, takže se nějak dostat musela, že? Na tu vysokou školu se přece jenom nedostala hned tak nikdo. To mě důstojníci STB, kteří mi bránili v přístupu na příbramské gymnázium, pak tedy už se mě přestala zajímat, protože jsem se dostala do Sedlčan a v Sedlčanech bylo na gymnáziu daleko přátelštější prostředí, byť byla tedy hluboká totalita a jsem za to velmi vděčná. A z venkovského gymnázia už jsem se jim nezdála zřejmě tak nebezpečná, takže pak, když jsem se stala advokátkou, tak to bylo, ne ještě advokátkou, ale vůbec právničkou, tak si vzpomínám, jak na nejmenovaný důstojník, který stál ještě v té době porevoluční, ne porevoluční, jsme před revolucí vlastně, a tam fungoval a když si vyslýchal mého tatínka, tlačil ho ke spolupráci a vyhrožoval mu právě tím, nebo s tou motivací pro něho mělo být to, že vám chce dcera na střední školu, že jo, no si to teda, pane doktore, rozmyslete. Tak ten, když zjistil, že jsem stala právničkou, tak na takovém uskupení právnickém, které se tehdy jmenovalo Jednota českých právníků, ona stále funguje, ale už je to velmi minoritní uskupení. A tehdy tam byli soudci, prokurátoři, tehdy se státním zástupci říkalo prokurátor, ano. A ti podnikoví právníci, mezi které jsem patřila já, protože mě i přes to vzdělání samozřejmě jako bez členství v KSČ nebylo možné vstoupit do nějakých elitnějších složek. A pro mě jako vstup do KSČ bylo něco, co jsem nebyla ochotna překročit, takže jsem byla ráda, že vůbec jsem získala vzdělání a mohu pracovat jako podnikový právník. A paní kolegyně jedna, já ji nechci jmenovat, nemám k tomu její souhlas, tak mě přivedla před tu Jednotu českých právníků a říkala, tady máme jako novou posilu na Příbramsku. Paní je Bundáčkovou a ten dotyčný důstojník vstal, bouchl do stolu a zakřičel Dundáčková. Jak ta se mohla stát právníkem? Já jsem přeci jasně řekl. Dlužno říct, že tedy, když přišla revoluce, tak tento pán pak dostal infarkt a skončil. No, skončil bědně, takže... Když jste ho načala a sama jim to dokončil. Boží mlýny zafungovaly. A má cesta jako k dnešnímu povolání, kterého si jakoby, považuji, si toho, že mohu být představitelem svobodného povolání ve svobodné zemi. A na svobodné vysílači. Byla zvláštní, protože já, kdybych si vybírala pro sebe povolání, nevybrala bych si povolání právníka, ale prostě jiné obory, které jsem zkoušela, jsem na ně nedostala od tehdejší školy ani doporučení, natož pak cokoliv jiného. A paradoxně možná se zdálo některým mocenským složkám, že podpořit mě tedy na právnickou školu bude způsob, jak mě, dejme tomu, motivovat k přerodu myšlenkovému. Uh-huh. Nevím, já si na to nedokážu odpovědět. Prozraďte nám jedna z posledních otázek. Čím bude Eva Dundáčková prospěšná v krajském zastupitelstvu? Proč vás mají lidé zvolit? Jak můžete ta témata i v rámci vaší advokátní praxe a specializace, řekněme, artikulovat na tom kraji a promítnout do kraje? Je krajské zastupitelstvo souměřitelné s vaší agendou advokacie? Nebo co jsou vaše témata, kterými tam budete, jak se něco platná? Souměřitelné advokacie. Vykonávám generální praxi, to znamená, pohybuji se v různých oborech a oblastech práva. To je na menších městech zcela běžné, málo kdo z nás je
specializován, protože samozřejmě hledáme klientelu v různých oblastech práva. A já jsem za to docela ráda, protože, jak říká jedna moje kolegyně, jakákoliv specializace může vést k oborové idioci, takže nás to trošku chrání, abychom se udržovali tu znalost v různých oblastech práva, ale samozřejmě ty vysoce specializované oblasti těm se vyhýbám a zkrátka svým klientům tuto službu neposkytuje. Díky tomu, ale díky té generální praxi mám široký přehled o tom, co se děje mimo jiné v tom správním právu, o rychlosti, kterým funguje, jak výkonné jsou ty krajské složky, co všechno je tam možné a zmíním třeba příběh, kdy v roce 2011 jedna příbramská škola na přelomu let, tedy 2010 a 2011, odměnila své učitele a ono se tak stalo v tom, v době, kdy se mění ta rozpočtová období a byl spor s finančním odborem, zda to bylo učiněno správně či nikoliv. Tento spor z roku 2011 se táhl přes odvolací řízení až do roku 2020. No vidíte. Protože rozhodoval tedy kraj, tomu to nějakou dobu trvalo, před ním rozhodovali jeho, nebo posuzovali jeho složky, správnost či nesprávnost počínání příslušné školy. Podotýkám, že šlo třeba o částku kolem 30 000 korun. No a pak tím odvolacím orgánem tedy bylo ministerstvo financí a tam jsme dlouhá léta přes ten kraj na to ministerstvo financí se snažili, já jako zmocněnec příslušné školy, dosáhnout jakéhokoliv rozhodnutí. No a dosáhli jsme ho v roce 2020, a sice tedy zrušujícího rozhodnutí, a celý ten proces posuzování, zda ta škola pochybila či nepochybila, nastává vlastně znovu. Tak to mi se jako těch 9 let fakt dá docela dlouhá doba. No, ty soudy v podstatě ještě stále mnohonásobně více, možná i 10x více než ta částka, o kterou se jednalo v rámci té školy, že? To nebylo soudnictví, to se pořád ještě pozor pohybujeme tedy v té oblasti, kdy rozhodují správní orgány, jo? Pak teprve bychom mohli uvažovat o tom, že dojde k nějakému přezkoumávání v rámci správního soudnictví. Zatím to byla jako první a druhý stupeň správního řízení, takže nakonec už škola se rozhodla, že se odvolávat nebude a nějak se přizpůsobí situaci. Přesně. A už to, nevím, jak je to dál. Takže si myslím, že jakoby prozkoumání toho, kolik úředníků vlastně potřebujeme na kraji. Já vím, že to není úplně jakoby pro ty zastupitele, že to je otázka správy kraje, ale pochopitelně je zapotřebí, aby ten volený zástupce bude chodit po těch dveřích, nakukovat dovnitř, říkat, co vy tady děláte, pane úředníku? Jakou práci děláte? A nebylo by dobré vás zrušit? To určitě vás budou mít všichni úředníci rádi. No, ale já tam nejdu proto, aby mě měli úředníci rádi. Toho já to se nebojím. Aby vás měli rádi občané. Já tam jdu proto, abych to zjednodušila občanům a pak také, abychom mohli zvážit, zda vůbec dále pokračovat v tomto článku řízení společnosti. A já myslím, že je celá řada věcí, které bychom mohli přerozdělit na obce a naopak třeba dát státu a ten střední článek zrušit a nějak přiblížit celou tu agendu více občanům. Tomu komunálu. V podstatě ono je to vnímané, ty kraje, jako průtokáč financí, průtokáč peněz. Je to tak. A někomu tam vždycky něco zůstane zanechte, že než se to dostane potom k tomu komunálu. Dnes stále jmenovaný opakovaně Václav Klaus, už v době, kdy jsme tedy mluvili o tom, že budou zřizovány kraje, tak lámal ruce a říkal, no to prostě vzniknou ti krajiští gubernátoři, všechno se bude jako probíhat a jako obvykle měl pravdu, on má téměř vždycky pravdu, yes. Tak to prostě je, yes. I když se nám na začátku zdají mnohé názory pozoruhodné. Akorát s těmi platy jako v Rakousku, jak říkal, že do 20 let, tuším říkal to v 90. letech, pořád jako v Rakousku ty platy nemáme, to je taková trošku chyba na krás. To záleží na tom, k čemu to vztahujete, jestli tedy k přepočtu podle mě nového kurzu konkurentního, a nebo zda chcete vidět také náklady, které v těch společnostech mají na svůj život, výše nájemného, ceny a což tak máme dále. Stejné jako v Rakousku, jen tak dále. Nemáme jo, stejné. To já myslím, že to takhle není. Já teď nebudu říkat, jak je to v Rakousku, ale jsem si jistá, že to tak není třeba v Německu. Protože já mám kamarádky, které odešly jako lékařky za lepším bytím, za lepším živobytím do Německa, splakali nad výdělkem, když zjistili, jak vysoké je tam nájemné a jak těžký je to pro ně prostor životní. To bylo tehdy. Teď se právě dělali nějaké statistiky a zjistilo se, že v Berlíně jsou ty nájmy ještě o cosi menší, paradoxně, než právě třeba v Praze.
já ty statistiky tady měl někde v poznámkách, teď by to musel hledat složitě, ale měl jsem to tady přímo vypočítané a bylo to právě v nějakém českém periodiku, kde právě prováděli ty statistiky Londýn, Paříž, Berlín, Praha. Zjistilo se, že ta Praha je právě se pohybuje na těch vyšších příčkách ohledně nájmů. To jsou takové ty věci, které třeba bychom mohli řešit někdy příště, protože to asi s kampaní nemá co dočinění. Já se vás ještě jenom zeptám, kam se chystáte v rámci té volební kampaně? Budete projíždět všechny výsky ve středních Čechách, zkoumat naše nekvalitní silnice, ničit si tlumičů a všeho automobilu? Kam se všude chystáte? Tak já samozřejmě jsem už začala s objížděním jednotlivých obcí a už jenom proto, že jsem potřebovala delegovat nebo roznést tedy delegačenky členů jednotlivých volebních komisí ve volebních okrscích a ty volební okrsky, jak víme, jsou v každé obci, takže jsem si to teď jako docela důvěrně projela a určitě to je... To není možné tam zaslat třeba přes datovku. Moc příjemná. No, to je právě s velkým otazníkem. Já jsem do některé obecní úřady a městské úřady telefonovala a názory na to byly různé. Někde tvrdili, že potřebují to mít zkonvertované, tu kandidátní listinu. A já sice mám jako advokát možnost konverze nějakého dokumentu, ale myslím si, že řada jiných to tak nemá. A někde říkali, že by jim to možná stačilo i e-mailem. A já zkrátka myslím, že zákonám říká, že to máme příslušnému starostovi doručit. Teď prosím, nechci pánům starostům. A samozřejmě ani úředníkům sahat do svědomí. Ale pravda je, že zákon říká, že to máme doručit a doručeno máte až v okamžiku, kdy se na to ten příslušný úředník podívá, kdy to dostane do ruky. Uh-huh. A když si týden neotevře datovku, tak je otázka, jestli tedy bylo nebo nebylo doručeno. Jo, protože v tom okamžik to nedoručujete úřadu, ale té obci a pak je tedy důležité, kdy jste doručil a nikoli kdy jste to odeslal. Je kolem toho zbytečně mnoho otazníků, kterými jsem se nechtěla zabývat. A proto jsem sedla do toho auta a ničila se. Říkáte, to zkoumat. Říkáte ty tlumiče. Ano, ano. My máme ve středních Čechách, kromě samozřejmě volební kampaně, kterou budeme dělat prostřednictvím nějakých plakátovacích ploch a částečně i billboardů, tak máme takovou představu, že budeme stavět stánky. Ty stánky tedy budou samozřejmě sloužit částečně jako volební. Ale v zásadě... týmu nejde tam jako solově, každý zvlášť, bude tam vás vždycky několik na tom stánku. Jsou to nějaké stánky petiční, kde máme petice, které se budou týkat tedy zavedení eura, respektive tomu, že chceme zachovat českou korunu a nechceme euro a možná se to může týkat i té zmiňované Lisabonské smlouvy a dalších témat. A vedle toho samozřejmě, takže tam bych bylo pravděpodobně větší množství členů a podporovatelů, které se shromažďovalo kolem těch stánků, alespoň já v to tak věřím. Ale pak samozřejmě je na každém kandidátovi, jestli využije dalších akcí v místě pro to, aby se zviditelnil, aby byl vidět a jestli bude objíždět jednotlivé výsky. A já, protože to mám naskoušeno z té doby před 22 lety, tak určitě, pokud mi to tedy moje advokátní praxe umožní, tak se chystám i objíždět po večerech jednotlivé výsky a tam být vidět při roznášení materiálu a umisťování plakátů na ty plochy. A vždycky k vám někdo přijde, v každé obci se někdo najde, ať už má názor podobný a je to podporovatel, nebo naopak jakoby vám přijde vynadat, tak to vytvoří nějaký prostor pro komunikaci a diskuzi a ví se o tom, že jste v té vsi byl. A lidé si toho považují, když přijde politik až za nimi. To je pravda. Tak vám budeme držet palce. Volby se kvapem blíží, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Bude to taková generálka na volby příští rok do sněmovny v podstatě. Doktorka Eva Dundáčková, advokát, která kandiduje na třetím místě do středočeského zastupitelstva za hnutí Trikolora, byla mým dnešním hostem dnes tady u nás na Svobodném vysílači. Paní doktorko, moc vám děkujeme, mějte se krásně a budeme držet palce. Já moc děkuji za pozvání a přeji vám hezký den. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, případně z našeho podcastu, podcastové aplikace na vašem chytrém telefonu, anebo zavítejte také na náš YouTubeový kanál youtube.com/radio-svstudio-tapin-radio. Tady prosím klikněte na pravé horní tlačítko na obrazovce, které vám zajistí to, že budete odbírat všechny pořady a nezmeškáte tak nic z toho, co budeme příště vysílat a co připravujeme v rámci našeho programu na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já se s vámi loučím, přeju vám hezký večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.